Tří králové odpoledne si děti i dospělí užili v galerii Josefa Jambora. Společně se bavili při sledování loutkového divadla a následně ve výtvarné dílně. Navíc měli možnost mezi prvními spatřit znovu nalezený obraz barokního malíře Ignáce Rába. Pomocí dřevěných loutek Tří králů nebo také Čerta a Anděla vtáhl Jan Hrubec děti do biblického příběhu o narození Ježíše Krista. Tahle inscenace je vlastně z obou těch evangelií, takže tam máme Tři krále, máme tam Heroda a je to přesně tak, jak se to vypráví v Čechách a na Moravě už po staletí, ten příběh o narození Ježíška, o mordování nevinátek, o té pouti do toho Betléma, na sčítání lidů. A je to malinko vyšperkovaný dvouma postavama, které jsou tam dopsané. Je tam Čert a Anděl, který tomu představení dají takovou veselost určitou a pro ty děti je to ten příběh vlastně odvyprávět, když je tam troška srandy, protože je to poměrně složitý příběh. Neděle 6. ledna pokračovala v galerii výtvarnou dílnou s Lucií Zamazalovou. Kreativní tvoření navazovalo na divadelní představení a děti si mohly vyrobit vlastní loutku, PF-ko, nebo si namalovat obraz inspirovaný plátny kolem sebe. Například vzácným velkoformátovým obrazem Klanění tří králů, který je jedním ze 34 děl s náměty výjevů ze života Kristova od malíře Ignáce Rába. Tyto obrazy malíř namaloval pro klášter jezuitů v Kutné Hoře, kde do roku 1773 byly tyto obrazy instalovány v klášterní chodbě. A poté, když Josef II. Zrušil jezuitský řád a tyto kláštery byly také konfiskovány, tak se soubor obrazů díky Ignáci Rábovi dostal do cisterciáckého kláštera Porta Coeli v předklášteří, kde ho zakoupili sestry cisterciačky. Později byla část obrazů restaurována a jsou umístěny v kostele ve Vranově. Zbývajících 17 pláten zůstalo uloženo na kůru kostela na Nebevzetí Panny Marie v předklášteří a tam chátrala. Nyní na obrazech pracují restaurátoři z Brna. První zrestaurovaný Rábův obraz mohou návštěvníci galerie Josefa Jambora spatřit do neděle 24. února. Výběr z nejzajímavějších děl tohoto cyklu pak plánuje galerie představit veřejnosti v adventním čase roku 2020.